Vážení přátelé, milí hosté, dovolte, abych vás uvítal v domově pro seniory Krč, kde pořádáme jako tradičně v tomto období sulickou pouť. Dnešní sulická pouť je trochu výjimečná, protože jsme ji koncipovali jako takové poděkování všem, kteří nám pomohli v době jarní pandemie koronaviru, takže postupně tam k tomu připravenému VIP stolu budou chodit pozvaní hosté a to všechno, které tam, ty všichni, které tam uvidíte, tak jsou dárci, kteří nám nějakým způsobem, rouškami, věcnými dary a tak dále, pomohli to období od 13. března do 31. května překonat. Proto také uslyšíte písničky z repertoáru Valdemara Matušky a samozřejmě také toho úsměvu, kterýho potřebujeme, to znamená vtipy a tak dále. To všechno ovládá perfektně Milan Pitkin a o tom to všechno je. Milan Pitkin. Indiáni, oni totiž koktají, když si zaspívají, tak potom nekoktají. Tak já si občas zaspívám, mě to pomáhá, no ale jinak s tím koktavím, víte, oni ty koktavy to nemají vůbec jednoduchý. Lidi se jim posmívají, dělají podšklepky, trapně napodobují, že jo. A kolikrát se dostanou ty koktavy do problému, oni by sami za to mohli. Bojí se něco říct, jako já mám chalupu v Lužických horách a tam je takový starý koktavý kovář a jednou za ním přišel jeden ten chalupář, že mu prsul krumpáč, jestli by mu neukoval novej a on říkal, samozřejmě, pane šašafr, já dám tady kus železa do té víně a až to bude rozžávený, tak to dám na tu kovadlinu, vy do toho budete mlátit, já to budu otáčet a až to bude hotový, tak řeknu dost. Tak jo, do víně, na kovadlinu, šafr, to mlátí, kovář to otáří, do pytle zase to lopata, tak vidíte, že to vůbec není jednoduchý, no. Samozřejmě taky nejhorší je, jak se potkají ty dva koktavy a říká, čeče, Pepiku, mně ti připadá, že nějak mý koktáš, a on říká, Láďo, já jsem přišel na to, že když si manželku slinku do půl těla, posadím si ji proti sebe na klín, takhle ty prsa hodím přes rameno, přimášnu se k ní, dejchám, vůli toho na jeho těle, mě ti to pomáhá. Ale vyzkoušej si to, uvidíš, že ti to pomůže. No potkáš se za měsíc a říká, tak co vyzkoušel si z toho? On říká, čeče, vyzkoušel a asi třikrát, ale moc je to nepomáhá. No ale jinak to máte doma, moc hezký opravdu. Takže vidíte, že to ty koktavy nemají vůbec jednoduchý. Tato, já si zaspívám jednu písničku, velmi to pomáhá, jdeme do toho. Od Valdy, Růže z Texasu. Dát koňům v řece pít. Tom potkám holku hezkou, až jsem vám skladě slít. Má kytku žlutých květů, snad růží, co já vím. Znám plno hezkých ženských světů, ale tahle hra je prý. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou a nebo s tou. Ať máš goťák nízko u pasu, ať si třeba zlodej stál. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád. Řekla, že tu žije v ranči, jen sama s tátou svým. Hrozně ráda jančí, teď zrovna nemá s kým. Tak já se klidně nabít, že budu s ní rád. A že se dá mi zabít, když si to bude přát. Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály a teplej vítr mál. A já horám dáli, modrým horám dáli, sluncem, který pálí,
tou dobou stát hnal. Jo, třešně zdráli, zlatý třešně zdráli, zlatý třešně zdráli, a jak to bylo dál. Tam, jak je ta skála, ta velká bílá skála, tak tam vám Olga stála a bourák opodál. A moc se na mě smála, z dálky už se smála, i zblízka se pak smála, a já se taky smál. Jo, třešně zrály, zlatý třešně zrály, zlatý třešně zrály, a jak to bylo dál. Řekla, že už dlouho mě má ráda, dlouho mě má ráda, moc dlouho mě má ráda, abych prej si jí vzal. Ať nechám ti svý stáda, že léta pilně stáda, jen abych jí měl rád a žil s ní jako král. Jo, třešně zdráli, zlatý třešně zdráli, zlatý třešně zdráli, a jak to bylo dál. No, pokud je mi známo, já řekni jenom dámo, milá hezká dámo, zač bych potom stál. Ty můj typ nejsi, já mám svoji Gracie, svoji malou Gracie, a tý jsem srdce dál. Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály, a jak to bylo dál. No, tam putý skály. Taky se mi nelíbí, když se lidi dělají legraci z blondýn. Víte, je to jedno, jestli ta ženská je blondýna, bruneta, jestli má černý vlas jako havran, nebo zrzavý jako rozmotaný trafo, že jo? Ale stejně se říká o těch blondýnách. A k tomu se váže, jak přijde blondýna k doktorovi, že by potřeba zubnout nějaký dietolog. A on říká, paní Procházka, musíte jít s oddělenou stravu. A ona, co to je oddělená strava? To znamená, musíte jít maso, potom 8 hodin přestávka a pak teprve přílohu, jo? Dodržujte to, přijďte za měsíc. Přišel za měsíc, ještě tlustí, říkal, tak to chce tvrdou dietu. A co to je tvrdá dieta? To znamená hořký čaj, suché rohlík, jo? Dodržujte, přijďte za měsíc. Přišel za měsíc, ještě tlustí, říkal, tak to chce radikální dietu. A co to je radikální dieta? To znamená, můžete jít všechno, guláš, svíčkou, uzený kolena, bombony, dorty, čokoládu, pozor, ne tudy, ale druhou stranou, jo? Dodržujte to, přijďte za měsíc. Přišla za měsíc, ale hubená jako závlačka, nohy hubené jako plameňák a takhle se furt kroutila. A doktor říkal, no to je nádhera, paní Procházková, jak jste to dokázala? A říká, pane doktor, jak jste říkal tou druhou stranou, vidíte, tady mám pavučinu, všechno jim tou druhou stranou. Říkal, to je nádhera, a že se tak kroutíte, co pak něco zpáte? Říkal, ne, jak jste říkal tou druhou stranou, tak já akorát cucám bonbon. Takže vidíte, že to vůbec není jednoduché. No a samozřejmě taky. Takhle policajt stojí a zastaví auto, škodovku bílou, tam dvě blondýny, říká, hele, doklady. A říká, já jsem nezapomněl doma, pane příslušníku. Říká, počkejte, je to vůbec vaše auto? No růženo, jasně, to je auto. Víte, co jete? Vy jste také hodně tady máte na cigaretu, že zapálí si. Bílá škodovka, zastaví tam ty dvě blondýny, stanou okýnko. Říká, už máte ty doklady? Ne, my jsme ještě nedorazili domů. Ježíš, jete. Vy jste hodně tady máte další cigaretu, že zapálí si. Bílá škodovka, zastaví tam ty dvě blondýny, stanou okýnko. Říká, nic mi neříkejte. Dejte mi zbytek těch cigaret a vyjďte mi z toho kruháče, to já bych se opletl. No a samozřejmě taky blondýna volá manželovi, říká, Karle, představ si, jaké já jsem dneska měla štěstí, po druhý v životě jsem se narodila. Víte, jedu a vyklous mi volán z ruky, sjela jsem ze silnice, ale nic se mi nestalo, ani škrábnutí. A on říká, počkej, auto je nějaký obouchaný, nebo co říkáš, jestli auto je nějaký zmačkaný, já se zeptám, jo. Jo, tak pan Potápič říká, že prej ne. Tak, aby se to Tereza, jedině Tereza, měla by slyšet písi mou, ostatní pro mnou nestojím o
tu jedinou chci tady být a zpívat. Teresa, jedině Teresa je toho pravou příčinou, že tady statečně, hrdě a zbytečně do větru zpívám píseň svou. Možná za rok, za dva, že poznám, kdo měl její ústně vyrát. Láska, že je sladká a hrozná, když se dostaví nečekaně a jednostranně. Terezo, přečti si, Terezo, otázku, kterou v očích mám. Nápisem tiskacím do věce obracím a ty víš předem, nač se červená, vyšší hladím ramena, přečetla si někde asi, co to znamená. Sejména, sejména, lásky slovo plamená, zapůsobí takže co by růže červená. Slíbila mě cestou skina, že si jednou všechno vynahradím, vynahradím. Teď však mluví o počasí, zatím stačí, že jí vlasy hladí. Vlasy hladí, stojí tu tichá a smatená, bez farše a bez věna, ve všech nejvíce mi líbí, že je červená. O, že je červená, o, že je tak červená. Po babičce klukočí a pod mě strach a do očí padl ti prach. Proto vím, že je nutné vést děti smutné po tom, co bude potom, až budu sám. Ztratila si včera klíč, dnes ideál, všechno je pryč, kdo by se smál. Proto vím, že se zkuší mý slupek duši vzlikat a přitom říkat, já rád tě mám. Dovede to, co mine. My jsme sice světa znalí, my jsme lidé s rozhledem, ale hrát si jako malí, to bohužel nesvedem. Co se všechno nestane, když si dítě zamane, kuchyně se stane lesem, štokrdlem medvědem. Já i vy to těžce nesem, že to taky nesvedem. Ráno na piano hraje jet. Každý ráno na piano hraje jet. Honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Nikomu v domě neplatí, že to piano
to neladí, když hraje Jack, jak už jsem řekl, svý honky tonky blues. Každý ráno na piano hraje Jack. Každý ráno na piano hraje Jack. Svý honky tonky, honky tonky, honky tonky blues. Nemusíš už o mě stát, přestal jsem tě milovat, proto mám sebe sám tak rád, tak rád, tak rád. Já mám určité přednosti a jsem dobrák od kosti, proto mám sebe sám tak rád, tak rád, tak rád. Já nekouřím, nepijím, nejsem alkoholik. Romeo, Julii, miloval tolik. Já ač vypadám na páska, čtu Aloise Jiráska, proto mám sebe sám tak rád, tak rád, tak rád. Já vlasy sebou loknu, ráno přistoupila k oknu, vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela, a na nic víc nemyslela, je, je, je. Nutno ještě podotknoutí, je, je, že si vlasy kulmou kloutí, je. Nesuší si vlasy pénem, nýbrž jen tak nad plamenem, nýbrž jen tak nad plamenem, je, je, je. Jednou vlasy seže hlasy, je, je, je. Tím pádem je konec krásy, je, je, je. Když přistoupí ráno k oknu, nemá vlasy samou loknu, nemá vlasy samou loknu, je, je, je. O vlasy už nestará se, je, je, je. A diví se světa kráse, je, je, je. Vidí plno jiných věcí, já to za to stojí, řeci, já to za to stojí, řeci, je, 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 je. Kdyby byla Morava jako jsou Čechy, dala bych ti hoběnek na čtyři měchy. Ale že je Morava malůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava malůčka, ošidila dcerečka, synečka. Když měsíc rozvine světlo své po kraji a vždy řeknou, že čas jí spát, pramínek vlasů ustřihnu potají. Komu? No přece té, kterou mám rád. Pramínek vlasů ustřihnu potají. Já blázen pod polštář, chci si ho dát, ačkoliv smy se mi zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Taky jako na louce kytička vyrostala ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, potom nic nebudeme mít. Jestli nám zajme, všechno s ní pomine, potom už nebudeme žít. Láska se bez dává, jo, časy páni, ty se mění.
a herci divák si pak stává. A to, co bylo dávno, není. Má první láska je dnes bílá, ty já jsem, páni, trochu bledý. A cítím, že mi chybí síla říci dneska naposledy. Moje drahá, čím to, že jsi dneska náramně hezká? Hezká tak, že bolí zrak a já se zase musím bát. Půjdem hned na výlet a potom budem spolu stále. Já se nesmíju ani neušklívám, však neřeknu ani ruku líbám, nebo dneska nejsi už má. Má první láska s jiným kráčí, jo, to se, páni, nikdy stává. A matky u oltáře pláčí a na ulici někdo mává. Má první láska je dnes bílá, já jsem, páni, trochu bledý. A cítím, že mi chybí síla říci dneska naposledy. Není tu místa pro tebe, zkrátka musíš jít do nebe, abys tam žila a šťastná byla v ráji, kde jsou jen andělé. Ty jsi takový kvítek třetí, vím, že tě všechno hned unaví. Tak to byla poslední písnička dnešního odpoledne, dnešní Sulické pouti. Děkuji všem, kteří přišli, doufám, že jste se pobavili. Děkuji také všem učikujícím, děkuji všem zaměstnancům domova, kteří se na organizaci dnešního odpoledne podíleli. Teď se rozejdeme, odebereme se do bezpečí svých pokojů, budeme obklopeni péčí a já vám děkuji, že jste přišli a za rok zase na Sulické pouti, nashledanou.